poslední zase pokračování je, další pokračování je na kanále Prime Potržitko Segu, všechno velkýma. Tady můj bratranec, jo. Dneska já jsem udělal svoje takové menší pokračování, viď? Ty tvoje vlasy. Jo, takže. Jo. Vypadni, můj bráček. No, takhle, no. A kámo, kdyby ten týpek měl minigun a ty. RIP. Tak po... Kámo, dám to vůbec? Tady, jo. Takhle. Čus. Nám trochu malinko střih. Tak. Jsme se trochu zase roztrénovali. Jdeme. Je, ahoj. Co máš? Já jsem ho to švindila. Ahoj. Já trápný. To jsem až tak, jo? Ty, ne. Ty jsi mi tady zabarikadoval. Ne, já jdu pryč. Tohle už je poslední kámo video. Jinak to bude na pokračování na Prime Potržitko Segu s kanálem. Všechno velkýma. Za chvilku se s vámi loučím. Na pár sekund, tak to tady ještě někdo hraje. Spamming. Na video, pojď na video.